nás v Kontakt Servisu mám na starosti samozřejmě standardní nějaký obchodní záležitosti jako realitní makléř, svoje zakázky. Zejména mám na starosti veškeré obchodní případy ostatních makléřů a potom samozřejmě veškeré právní zajištění, smlouvy a dokumentace. Jsem tady jako v podstatě jako makléř, řekněme senior, takový ten, co má na starosti ty ostatní. U nás zařizuje veškeré dokumentace, právní náležitosti a tyhle ty věci. Takže v zásadě mám na starosti to obchodní oddělení jako vedoucí. Pracuju tady, to už je jako fakt pravěk, nějakých 22 let, od roku 98-99 tuším, kdy jsme s Milanem Černochem v podstatě začal, nebo já jsem začal pracovat s ním potom v té době. Já jsem vystudoval obchodku, střední obchodní, nicméně teda jsem i přesto začal dělat něco úplně jiného. Po škole jsem vlastně dostal nabídku dělat vychovatele ve středisku výchovní péče, takže tam jsem začal a pak asi po dvou letech teprve jsme s Milanem se dali dohromady a já jsem začal pracovat pro Kontakt Servis. Nějakou dobu, asi 3 roky jsem to dělal souběžně, v noci vychovával a hlídal a přes den realitil a pak už to nešlo samozřejmě, takže bylo třeba se vybrat a logicky. Ten obchod mě vždycky bavil, takže to byl ten důvod a samozřejmě i finančně to bylo zajímavější a perspektivnější, takže takhle jsme spolu začali. Nejsme velká kancelář, nejsme nějaká franchise, určitě si jakoby zakládáme spíš na tom, že v podstatě v nějakým menším kruhu, který je založený určitě na přátelství, určitě nějakým jako profi přístupu, protože to tak nějak od toho zažití, co už máme za sebou, tak víme, že to prostě jinak nejde, takže taková ten detail vždycky pro nás byl hrozně důležitý. Když ještě teda bylo méně kil a nebyly titanové šrouby v kolenou a podobně, tak jsem relativně aktivně sportoval, hrál jsem hokejbal 20 let. Dneska už to nejde, tak už v podstatě jenom když je nějaký čas a prostor, tak si zajdu zahrát tenis, volejbal. S tím je hodně spojený i to, co zažíváme v rámci nějakého našeho kruhu přátel rodinných. Máme takovou výbornou partu s dětma a tak dále, takže jezdíme právě na různé aktivity během roka. A hlavně 25 let se starám o dětský tábor s Jindřichou Radeckou Jinkou. Spokojený dětský oči a šťastný jsou to nejhezčí, ta nejhezčí odměna a to nejhezčí nabíjení, který mě osobně dává zase jakoby chuť dál jako fungovat a být v pohodě, takže mě to hrozně baví a dost mě to naplňuje s těma dětma.